Takže já vás vítám u mého dalšího videa, kdy si zahraju a nevím co. Pet simulátor nebo no, tady vypadá jak zrůda. Tak Sonic 3. Ne. Proč do toho se věta, kámo? A už jsem dolítal. Sápiju. Tak já schválně, co mi padne. To bude nekonečný lítání. Ty vole, na čem? Já se spinu. Ty vole! Já mám... Ty vole, já jsem debil. Já mám double jump. Ty vole, ne, já nechci dostat copyright, ale... Ty vole, jsem zněla čokla. A máme chycené pečky. Co je Soniku? No, že Tails nemá 10 vocasů, ale 2 vocasy. No, ten Tails je to sám vocas. Protože lítá. Vrtulník. No a jestli se divíte, proč nemám ani jednu songu, neumím zpívat, je to úplně hrozný. Každý by se mi vysmál. To je každý by se mi ale jak fakt vysmál do ksichtu. A ještě se zápalem plic, ty vole. Pizdělo. Ty vole. Se divím, jak jsem to tam veskákal, ale dobrý, počítá se. Do knihy rekordů to fakt nepůjde, protože jsem úplně vocas. No, skvělý už nemá. Skvělý, půjdu maximálně do pekla. No, já si šetřím na jednu věc zásadní a je to hoverboard. Sonic board. No tak na co se kouk. Teď tady ani není. A jo, ty vole. Se koukla mých to skatey.
Já jsem vocas. Ale musíte mi to tam psát, já vím, že jsem vocas. Tvoje dítě to trojnásobně. No, se radši půjdu držet paku. Já si budu říkat, že jsem úplně vymletý, protože pak to začíná. Já tam... Ty vole, skvělý nový pole. Laserový pole ještě k tomu. Ty vole, nenávidím laser. No, radši budu držet houbu. Ty vole, já jsem fakt debil. Jo, jestli se ptáte, jak mi padl ten kosmik Axolotl, ani sám to nevím. Jsem měla až moc velký štěstí, já nevím proč. Protože když mám štěstí, tak co se stane? Ukradnou mi účet. Prostě já ho mám úplně na jiném účtu, protože jsem si ho tradenul v Pets Go, kámo, Cosmic Axolotl, kámo. Jsem nevěděl, že ještě můžou padat. Můžu být rád, že mi aspoň něco padlo. A ty hugeové. No, to jsem nechtěla táčet, protože by to trvalo dalších 200 let, aby mi padly. Protože mi nejdou ani přehrát animace. Já jsem si všechny přeposlala z toho účtu na ten můj hlavní, abych je ukázal, ale nemohl jsem tam dát animaci, protože to ani nejde. Ne. Všem to asi dá. No, kdybych věděl, že mám tohle, tak bych nemusel utrácet zbytečně tolik a jich si mohl koupit. Tamhle ten, co jsem měl. No a stejně toho ještě větší mám las. A to už jsem mám las. Ale to se může stát takovýmu blbečku, jako jsem já. To je hustý. Jsem nevěděl, že mám ještě něco takového. Se děje. Čekuj to, tady, no, chcípnu.
je tak strašně... No tak teď jsem se mám postarat. Já chtěj. Ty vole, počkej. Jsem si myslel, že by to někam vedlo. No to nevedlo vůbec nikam. Tak tady asi půjdu ještě dlouho. Ty vole, jsem debil. Co jsem si mohl myslet? Sice nejsem podvodník, ale nechce se mi to vůbec dělat. No tak karma je vždycky zdarma, to je pravda. Já se rozlápiju, ty vole, hned mi to chce srát. Už nepůjdu k tebe, ale půjdu zběsilej. Nevím, jak jsem to sejdu. To je nahlas, ty vole. Jump, jump. To já to musím slumit, protože mě to tady zvergovalo. To je při každém videu se musí vlízt ségra, ty vole. To je při každém. To je ono, to baví, ty vole, srát lidi. A ještě kazit videa, ty vole. To je její specialita, ty vole. A moje demence je taky specialita, ty vole. V dnešním roce, ty vole. Jestli to bude věral, vole, tak vole. Vole, nechtěl bych být tak vývojář. Jak bych řekl ten, jak nesnáší toho Doda, si dal nějakou pilulku, nebo jak
to řekl. Chtěl bych, aby to hráčovi pomáhalo. Ty vole, tu díru jsem neviděl. No to by vyžadovalo, proč jsem tak slepý. Ty vole! Tohle už jsem viděl. Ale nevěděl jsem, že se to otočí tak rychle. Počkej. Ty vole, ne, už, ty vole. Já vím, jak tohle to můžu získat. Já to máš moc dobře. Já vím. Tak co, mám to? Tak co, mám to? To je úplně na hovno. No, takže tady máte. Si založte ještě účet na YouTube. Ne, hovno. Ty vole, já super. Vidíte prostě mobil, založte si tam toho Roblox kanál. Ty vole, Roblox účet. Dejte invita sami sobě a dostanete tohle. Tyhle, jak jsem říkal, že to je na hovno, tak je to pravda. Ale to prdě. Ne. Co to je za boboty? To prdě. Stíhala. Ale až do konce, počkej, jak je dobré. Pardon, ty vole. Já bych chtěl webku, ty vole. Možná Ježíšku ještě napíšu, abych dostal webku. Vole, místo telky. No webka, ta není tak drahá. A něco to taky stojí, ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty vole, se musím podrbat. Mám šli.
Když jsem to... já už se v tom nebudu Ty vole, Ty vole! Jsem je motáz. Ty vole. Já už to jestli ukončím svou kariéru, tak jste asi poslední. Kolik pošlu na ten skateboard? 3000. Ty vole. Myslíte, že se tam dá dostat? Top 182 bodů. Tu vole. Tak čau. Nebo ještě ne. Ještě ne. To je tady šlo udělat English or Spanish. Už mě to nebaví.
Čau.